Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího kratoučkého videa. Jak je možná poznat, byl jsem dneska na služební cestě zas, ale tam byl jinak držák na telefon, který byl tak vyhrkaný, že tam nešlo nic točit a měl jsem chuť. Teď jsem si taky říkal, jestli natočím nějakou polemiku s plukovníkem Deboa a jeho morální filozofií, ale radši si tu věznou pěchotu doposlouchám do konce, protože myslím, že nebudu jediný, nebude polemizovat. No to je jedno, ale co chci, tak nemám téma, tak to chci jenom říct a vidíte to v titulku. S mýma divákama z Liberce jsme se domluvili na srazu, nebo já, no tak nějak uvej, prostě to vzniklo. A tak to chci takhle vyhlásit, kdyby náhodou, ty vole, já nevím, co se to může vzniknout, ale prostě teď se počítá se třema lidma se mnou. A je to v úterý v týdnu ve 2 hodiny, takže to je tak blbý čas, že snad nikdo nepřijede další, ale tak kdyby náhodou. Takže 24. dubna v úterý v Liberci v restauraci Panoptikum to snad bude. Tak bude takový spich, tak ve 2 asi tak do 6:30, pak budu muset jít domů. A jedno pivo si už nádám. Takže kdyby náhodou měl někdo cestu kolem, někdo nezaměstnaný třeba nebo tak, tak se můžete stavit a já to ještě dám na Facebook asi a třeba připomenu nebo tak, protože to ještě za nějakou dobu. Jo, dělám to kvůli tomu, že prostě vím, že jsem věděl vždycky, že v Liberci mám nějaký fanoušky a z Liberce brzo zmizím už na dobro, takže bych to chtěl ještě využít. Takže pokud vás to zajímá, tak dejte vědět. Jo, to jsem chtěl říct, no, ale tak kdyby jste s tím počítali, tak dejte vědět, že kdyby to bylo 50 lidí, tak abych mohl třeba dělat nějakou rezervaci nebo tak. Takže to je vše. Mějte se a těšte se na další nějaký pořádný video a užijte si outro. Čau. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího kratoučkého videa. No, ty vole. No nic, tak znovu. Aspoň mám outro.